vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodl, že ještě terasu trochu rozšíříme, aby se dalo vlízt na terasu i z hlavního vchodu. Impulzovic kódu. Z tohto času zavolal zákazník taxík, každý bez riedka. Objednávať je celé. Počasí nám vůbec nepřeje, ale je potřeba pracovat, jdem na to. Krásný počasí. Protože končím, vzhledem k tomu, jaký bylo počasí, jsem spokojený. Jdu zkusit založit stěnu. Na stěnu jsem zvolil takovýhle polubky. Jdem řezat.
I feel cold.